Ve 13 městech republiky vozy městské hromadné dopravy zdobí motivy knírů. Dopravní podniky se tak zapojily do projektu Movember, který šíří osvětu o mužském zdraví. Kníraté vozy teď brázdí také ulice Prahy. Dopravní podnik polepil celkem 15 tramvají a 15 autobusů, které budou mít polep kníra a také i kampaně po celý listopad. Chtěli jsme podpořit tento projekt, aby se šířila informace o tom, jak předcházet této nemoci a podobně. Primárně je to osvětová akce, která upozorňuje na nebezpečí rakoviny prostaty a varlat, a je to o tom, že muži vlastně o svých zdravotních problémech jako velmi neradi mluví. Třeba ženy chodí pravidelně na gynekologické prohlídky, muži v podstatě, když přijdou k doktoru, tak už je pozdě. Tradiční celosvětovou akci zaměřenou na mužské zdraví zaštiťuje nadace Movember. Do její osvěty se každoročně zapojují firmy nebo nejrůznější organizace, jako například v Čechách právě dopravní podniky. Osvětu ale vykonávají i skupiny lidí nebo jednotlivci, kteří si během listopadu nechávají narůst knír. Pokud si necháte narůst knír, tak většinou nějakým způsobem začne reagovat vaše okolí. Začnou se vás ty lidi ptát, proč máte knír, a vy se de facto po ten měsíc, to znamená po ten listopad, se stáváte jakýmsi billboardem nebo jako nositelem té myšlenky, kdy to vysvětlíte těm lidem. Hlavním cílem celosvětové akce je ale sběr finančních příspěvků na konto organizace, které je uvedeno na webových stránkách nadace Movember. Organizace tam nabízí třeba možnost přispět na konkrétní osobu, skupinu lidí nebo na výzkum a boj proti rakovině. Kristýna Svobodová, Televize Praha.